Hodně pomoct, když se mu to rozbíjí. Tak se chystáme teda, jedem. Nepreferuješ taky ten stůl brzdě jenom v trabě a z mobilaci? Já jsem. Brzdě jenom v trabě a z mobilaci? Já jezdím svížně, nanesu oba do toho důležitě. Tak myslím si, že mám rezervu. No ono to rozbíjí. Já to musím. To je taky pěkný stroj. Jo, já jsem spokojený. Já jsem měl na háči, pak jsem měl Afriku. Teď mám bylo jenom a to je tak, mě tak vyhovuje, to si asi taky nechám. Ta je zmrzlá, ale já jsem nadšený. Mám rukavice v rukavicích. Jak je jedna ruka lepe skvěle. Co to máš? Jsou rukavice na rukavicích. Jo? Mám rukavice na rukavicích. Budu na YouTube? Jo, určitě. Jo, já jsem právě tu mašinu natočil právě, to je... To je jediná pořádná motorka, která s náma jede. To je ono. Takhle na blejska. Špinavá, to je na blejska, ne? Já mám špinavou motor. Na motor to se jezdí, to se neleží. To je nějaká nemoc, ne? Leštění motorek. Já mám na ní akorát houbičku, abych ji nepotřeboval lak, taky mojou houbičkou čistou, pak vezmu Concord, nastříkám Concordem lapy a jim to rozleštím a nechávám to být, aby mi to nezazlečilo. Co chystám? To nechystáš. Ty se zase nechceš slyšet. Já jsem viděla, oni prodávají jako stojan na to na zadek, že tam můžeš mít tašky po boku. No. Už se to chtěl, 15 tisíc. Na toto ne, ten bod. Jo. Tak to je nějaká blbost. Borec, to počkej, to pokážu. To ne, to je moc, to nemůže. No, to jsem na to koukala. To nemůže být tolik. Počkej. To není ono. Nějaká zakázková výroba, ne? Počkej, já to vezmu z dálky. Dobrodův si jsou jistý. A pak teda už... Takhle nějak pojedeme. Tady je. Protože ty máš sever, kde je sever, jich? Má to trošku přetočené. Ty jdeš na sever a my potřebujeme na východ. Ne, to má jenom otočovat mapu. A jak mám jet? No, máš u 90 stupňů otočenou. Máš to do východu. Tak, no to zase přejenal. Když máš tady ten, takhle se to srovná, víš? Vycentrovat. No říkám, dobrou, no není problém, to je furt stejná silnice, jo, furt jedeme, furt. Pak jde na ten přechod a pak už se musím zastavit nebo podívat, nebo jestli to povedeš ty. Ale já to mám v navigaci pročtený furt. Jo? Já taky. Ale nevím teda, jestli mám úplně to stejný. Já taky nevím. Tam máš stání, co to tam je? No já to mám přes taky. Hluk. Hluk, tam je taky youtuber. Stání, jo. Nějak tam dojedeme, ne? Jo, jako já jenom, abyste si nemysleli, že to znám tam, na tom Slovensku, ty uličky, já to nevím. Já přesto neukazuji přes Slovenský radiště, třeba podle toho, co je v Hluku, no. Hluk, to je odbočka už, ne? Potom z toho Brodu, kam si. A já to teda mám... Tedy furt pohlavní na to Slovensko, furt pohlavní. No, tak jeden. Jako tři javy, dvě Ducati a no, Honda. Menšina, no.
to byla taková válečná porada před odjezdem na to Slovensko a na ten hrad Čachtice, na který dneska Jakub jel tady s tou partiškou na to rek. Tam jste si mohli všimnout, že zapínal Káji interkom. Oni mají teďka novinku, že si můžou telefonovat nebo domlouvat se přes, v těch helmách mají takovej. V těch helmách mají takovej interkom, takový zařízení, který prostě má vysílačku a můžou si mezi sebou mluvit, ale uvidíte, že prostě se stane tady taková nemilá věc. No uvidíte. No tamhle jste si mohli všimnout klasické javy, která tam dnes jede s tou výpravou, jak ji tam nakopával nakopávačkou. A Kuba tam ze začátku byl, se ta nahrávka z Brna, potom tady někde před těmi buchláky, já jsem to nazval buchláky na javě, to je taková vyhlášená cesta mezi Buchlovicemi a Střílkama na hlavním tahu Brno-Uherské Hradiště. Teď tady vidíte všechny, a tam je Jirka na Hondě Transalp, potom dvě Ducati, Jakub tady na té klasické 350, což je 400, což to vždycky trošku připomenu, že to je maličko silnější. Teď stlumíme zvuk, aby jsme si tu jízdu užili. No a podíváme se, jak jim to tady do toho kopce, na ty buchláky, jak jim to šlo. Uvidíte i potom, až tam na tom kopci zastaví u té nějaké benzinky, tak ty časové rozdíly, co se nasbírají tady v té výpravě. Takže začátku Kuba nechal všechny předjet a jel tady jako poslední. Ale ono mu to nedá a samozřejmě bude chtít tady trošku zrychlit a užít si to s tou javou. Tam jste v úvodu mohli slyšet, že tam už někdo vyměnil Ducati, než se k té Ducati propracoval, tak měl předtím spoustu. A tady předjíždí Káju, spoustu motorek, takže Kája byla první, která jako asi neodolala. Tak tady, teď tady předjíždí Jirky na té Hondě Transalp. A teď si podívejte, jak to sakra, jak to tady natáčí. Ale zajímavý bude souboj, nebo já to tak popisuju tady, ale že to komentuju, já jsem tam s nima nejel. Souboj té klasické javy tady s tou čínskou javou. Vidíte, podívejte se na tom tachometru, přeci jenom nějaká ta 100-kilometrová rychlost se tam objevila, ale ta java před ním taky jede dobře, na to, že to je ten klasický dvoutakt. No tak se podívejte, jak to tady Kuba, že ne a nic, kde pak je ta motorka. No, ty Ducati jsou samozřejmě úplně vpředu a k těm se Kuba nedostane. Protože to jsou přeci, to je jenom jiný obsah, jako 1100 tam a ta Ducati Multistrada, myslím, že to byla, tak to byl taky daleko větší obsah a ti vjedou takový výletní tempo. Ale Jakub si to tady takhle užívá a už dojíždí tu klasickou javu, tak teď se podíváme, jak to pojede. No jo, no tak je to zážitek, ne? Jak vidíte, tak zvítězila Čína, no ale já to takhle jenom komentuju. Jakub tady nejel nějakou, jak se říká, pilu, on si to tak jenom užíval. Má tam nový pneumatiky teďka, takže to dobře sedí. A možná, že by se tam za těma Ducatkama dostal, ale uvidíte potom, že tady jsou pořád dva jízdní pruhy, takže se ty auta krásně předjíždí. Ale potom se to
zúží a bude tam jenom jeden jízdní pruh a bude tam blokován auta tam pojedou. No ale jinak jízda to byla pěkná, ne, ty buchláky, já jsem to není nečekal, já jsem si to tady pouštěl, já jsem to musel podívat i dvakrát, protože jak ty auta zůstávají za ním a jak ta motorka šlape jako hodinky. Máme teď 16 000 km, máme ji už 4 roky. Jestli se nepletu, abych tam zase něco neřekl úplně jinak, ale je to pořád supermotorka. A tady se to zužuje do toho jízdního pruhu a teď tam uvidíte tak trošku nudu, protože teďka už se nedá tak předjíždět, jak to bylo dopředu. Tamhle předu možná někde je ta Ducati, ale teďka Jakub bude muset, tady dvojitá plná čára, že jo, tak se tady bude muset takhle za tím autem a už to nebude taková jízda, jako to bylo nahoru. No a tak užili jsme si aspoň maličkej úsek. Já tam dneska, Jakub v tom úvodu, jestli jste si všimli, tak tam měl i v tom kastliku, v té drona, vzal si s sebou drona, takže říkal, že by tam natočil ten hrad Čachtice i z nějaké výšky z toho drona, že by tam byly nějaké záběry. Čachtický hrad, ono je to až na Slovensku. Oni teďka tady pojedou, teď se podívejte, zapíná si ty, na bundě má takové nějaké větrací otvory, kterým, když je ve stresu do toho kopce, tak to mělo otevřeno a teď, když už jede v pohodě, tak si to zapne a už bude jenom tak asi na bublečku. Já to tam maličko sestříhám a nechám tam jenom ty zajímavé úseky, kde třeba bloudí, nebo kde se jim to nedařilo. I když to měli tady v navigaci, vidíte, že ta navigace Jakubovi je tam docela hezky vidět, ale přeci jenom na to Slovensko, pak tam byly nějaké problémy s připojením a nabíjením, protože ta cesta byla dlouhá, nějaký 3,5 hodiny tam jeli, říkal Jakub, na ten Čachtický hrad, to je teda zřícení na hradu v těch Čachticích, to je, aby to takhle, Trenčianská oblast na tom Slovensku. No ale teď jedou do toho, se tady podívám, Uherského Hradiště a tam tu cestu zná, tam říkal Zdeněk, že tu cestu znají. No ale jak vidíte, tak se tady vleče, tady by mohl teďka jet tím vyšším tempem, ale jede tak jenom kochačku, vidíte, ručička na otáčkoměru je dole a ta nějaká 90-kilometrová rychlost, jak to tady jedou normálně, i ty auta, ale přeci jenom za chvilku bude taková zastávka na nebo na benzínce, taková malá odpočívka, kde budou muset počkat na Káju, protože se stalo, že i ten interkom ztratil signál. Prostě Jakub to chtěl vyzkoušet, že si s Kájou můžou povídat, jako jestli je za ním, vidíte, teď dokonce trošku klíčkuje, jestli je za ním, ale prostě Kája se mu ztratila z dosahu toho interkomu. No a toho za chvilku hned uvidíte proč, protože ta vzdálenost mezi nima byla tak obrovská. No, všechny ty motorky se tady natáhly a byly vlastně daleko i ti ostatní jezdci, protože jak uvidíte, on tady teďka jede zvolna a myslí si, že ten signál nějaký na tu Káju zachytí, ale není tomu tak.
že se nepouští do žádné riskantní předjížděcí jízdy, ale spíš tady někde na té odbočce bude zastavovat a vpředu budou ty dvě Dukatky, které samozřejmě budou čekat, které měly ještě větší náskok. Jo, je to tady. No já tam pustím originál zvuk, ať si poslechnete, co si tam říkali. Kuba se otáčí. Ale nikdo nikde. V dálce. Tak kdo přijede jako první? A tady klasická java. Je to tak. Dokonce má výstražný blinkry. Vymakaný. Tamhle Honda Transalp s Jirkem. Ale Kája nikde. Kde mám Káju, tyjo? Signál není. Tak my jedeme. Nebo počkáme, necháme tě projet a půjdeme za tebou, když se pak předjedeme. Projet kolem nás. Jo, jenom projet a my půjdeme za tebou. No Kája je tady. Super. Jo, jedeme rovně, jedeme za tebou. No tak, viděli jste se sami. Takže se pustí do... jízdy, tak tady nechám ještě kousek, protože tady to bude zajímavý. Tady se zase pustí do předjíždění asi. Podívejte se, blinker. Spěchá za manželkou, no, tak znáte to. Tak to trošku rozpálil. Ale jinak pojedou volný tempo. Tak a teďka už pojede jenom takhle lehce. Takže já to tady maličko střihnu, to video, protože tady jsem si tak trošku pohrál s kamerou. Ona je tam ta, jsou tam dotazy, co to je za kameru, Insta 360. Je to taková zajímavá kamera, protože ty záběry dotváříte až tady, někdy přímo ve studiu. Dá se tam měnit ten úhel, jak jste tam třeba viděli na té benzince, že jsem občas se otočil dozadu. A tak to jsem všecko dělal až tady v tom počítači. Nebo spíše ono, první zpracování je i na mobilu, kde můžu vybírat záběry. Ta kamera snímá prostě celý, vidíte, teď jsem to otočil na Jakuba, nebo takhle z boku. Můžu tu motorku snímat. Můžu tam dokonce použít i dva záběry, což tady taky vyzkouším. Zároveň, když se bude v jedné chvíli snímat ta jízda té motorky a třeba do druhé poloviny obrazovky dám záběr toho Jakuba. Je to taková docela složitá technika, to, kam až jsem s tou kamerou, jo, vidíte to teďka, jo? Tady je Jakub a všechno je to v reálném čase. A tady je motorka, takže když jede, tak ty auta, tamhle ho předjel Zdeněk.
Takže to všechno se snímá v reálném čase. Prostě taková nová technika, no. No a já to samozřejmě tady, aby to nebyla taková velká nuda, protože už zajímavý úsek jsme viděli, ty buchláky. A teď do toho Uherského Hradiště, vidíte motorky v protisměru, to jede pořád jenom v pohodě. Žádný rovný úsek, jednou rukou můžete řídit, jenom to necháte bublat tu motorku. Tak se dostaneme do úseku, kde to zase bude trošku zajímavý, protože oni tady maličko budou bloudit. Doprava. Tak musíme chytit, tak ho někdo předjeďte. Co? Má to? Já nevím. Jdem.
Ty potřebuješ tankovat? No to už jsme měli tady odbočit. To nevadí. Tam musíme jet. Tady na... Tam jsme mohli taky a pak ještě jednu dál a i tady tu křižovatku jsme mohli jet. Mně to teda ukazuje vejc, že jsme měli tady na té světelné odbočit. Jak když jsme jeli sem, tak doprava. No, tak aspoň jdeme vracet tolik. Já si vezmeme si do Brodu, jo, a pak už nevím. No, to nevadí, tak to vezmeme tady má. Vezmeme to tady na té křižovatce. Já jsem se domluvit, že my se hrozně jakoby roztahli. No, a teď musíme... už nikdo neví, kam jedem. Teď už nikdo, no já nevím. Takže když tam jdeš? No ne, já jsem říkal do Brodu, a pak už nevím. No takhle, já to je dobrý, protože mě odešlo na blížení a na mobil. Počkej, a... No já jdu podle navigace mobilu, jo, to mám 30% mateky, takže... Dobře, máš gábl? No gábl mám, ale budeš na mě asi pojistka. Já to je pojistka, víš? Tak přes powerbank. Jo. Pečku mám. Ale tak jestli máš ty navigačku, tak pojedeme. Mně to ukazovalo tady, tak já můžu zkusit jít první. Vidět tu powerbanku, protože máš tam C-čko, nebo co tam máš? Tak hele, tak já si to zapnu a zkusím to jít já teda. To bylo dobrý. Tam jde, tam jde. To nevadí. Co? Ale já tady mám... No teď ne, když máš vyplej klíček, teď nesvítí nic. No to svítí tam právě, to na klíče. Jo, svítí. A teď? Vypni to. Jo. Vypni to. Jo, vypni to. No, no taky když tak powerbank. Zdeň na ten krásný zvuk. Má zde nále rád to jedno. Ne, tady to drží dobře. Já mám docela... Já mám docela silou powerbanku, tak já ti to můžu taky. Jo, jo. Já bych si to tam taky dal k němu. Já si hodím rukavice do helmy a dám si to tam. Ty to máš jako taštičku? A chceš si to tam dát, nebo chceš si to nosit? Já totiž vezmu drona, víš, sebou. No to tam dáme. Jenom to zamkneme, zamkla si to. To stojí dobře, ne? Na tom ščerpecu. To je nerad směr. Tady jsi dojel až... Tady se dalo dojel... No tak to tu bylo... Ty brďo. Tak to je hustý. Tak tady vidíte ten Čachtický hrad, nebo dá se říct zřícenina Čachtického hradu i z dronu. Kuba tam říkal, že si vzal drona sebou, takže tady něco natočí. A tak si tady můžeme ten hrad prohlédnout takhle z výšky. Ale mám tam i záběry, kdy šli do toho hradu, do útrop toho hradu a byly tam nějaké zbytky, tady jsem se na internetu dočetl, že tam byla nějaká čachtická paní. Slušný úrodičko. Tady je stezička. Ta je už blíž nejde. Pojď, tady dej nožku na kamínek. Já tě přizvednu. Hop na koleno. Já omlouvám se. Strašně se omlouvám. No tak tam ještě pustíme nějaké ty
záběry z dronu, tak tady to je. Podívejte se na ten nádherný pohled na ten hrad. Tady jsem se dočetl, že je to třípodlažní, že jsou tam nějaké tři horní hrad, spodní hrad. No, já tady mám i, jak oni vešli, já nevím, jestli to byla hrobka, nebo co to bylo, no, podívejte se. No, nevšiml jsem si toho. Tam dole jsme vcházeli do brány, tam jak se buduje toto, tak tam bylo, že na druhá musí mít povolení. Ale asi odsaď, jako nemyslím, jako že nenavuká. No to asi ne, no, já nevím, tyjo, teď se bojím to tady rozletět. Tak to musíme sejít níž a to pak... Oni nevíjou, odkaď to letíš no, vůbec. No, tak když tam budu sedět a hrát si s tím, tak... Tady už běžně za rohem, tak... Musím jít za roh. Pokud to nezestřeluju, tak... Když tady je kostra na zemi, dívej. Ale kostra miminka to je. No tak ty nějaký malý. Dívej, kostí fakt. To je nechutný. Na tom videu tam byly nějaké jako zaměstnáci, kteří tady dělali zvuky a takový. Mení hlavy se zamačne. Ježíš, ona má kůl. Má kůl? Kůl v plotě. Aha. Kde má kůl? Tady má kůl. Ty chce být kůl. To je hrozný toto. Já nic nechám dělat, to bylo vyloženě čistá. Tak teda spolu tomu ženskou si chytí tam, to dlouhové tu chvíli. Čistá zvícení. To já to všechno natáčím, tak to je v pohodě. Ježíš. Tak pojď na špičky. Tak někam přijde. Že? To tě zas někam vytáhl ten Brickner, ty jo. Příští sezonu, víš co, dej mě s motorkou pokoj. Pojedu, ale musím vás distancovat. Tady to vypadá hezky. Tady je to nějak špatně vydlážděný. Ty jo. Tak jako je to na kopci, no. Kromě kosti. No, že jsme to byli. Ne, trosky, ale kost přece nikdy ne to nenašli, že byla v údolí. My jsme na ní byli na té prohlídce. Ne, tam stavili to opevnění a nikdy ho nepoužili. No tak to vidíte. Já bych tady ještě dal nějaké záběry z toho dronu, protože se mně líbilo přistání toho dronu. Takže tamhle, podívejte se, vidíte, jak ten dron se vracel zpátky. A já to tady trošku maličko zrychlím. A tady je Jakub a všichni motorkáři a Kája. Tak já to zase zrychlím, abyste to viděli. Už je to lepší. A dám tam úplně, až ten dron de facto přistane na zem. No a tím bych se dneska rozloučil z těch buchláků na javě. Tak tady to vidíte, jo, tak to je ten závěr. Tak zase někdy příště něco natočíme, tak se mějte.